To se nedělá. Máš chuť zahrát Zixe, to ani ne. Možná zaují jednu hru. Zdravím, dnes dorazil půl litr a je parádní a to jsem se zapřísahal, že si někdy merch nekoupím, mám z něj radost. Obrovský dík. Hele, je vás strašně moc, co dávají dobrý feedback na ten merch teďka. I na jeho kvalitu, i na ty půl litry, hlavně těch půl litrů jste nakoupili úplně nejvíc, takže ještě jednou obrovský dík všem. A vy, co jste objednávali, ještě ho nemáte, už čekáte další dobu, všechno by se to mělo spouknout, teďka ASAP v průběhu tohohle týdne. Myslím si, že většina merče už došla. A pokud čekáte fakt dlouho, tak sorry, no, ale nebojte, všechno dostanete, všechno bude, nic se nebojte. Já se zblázním, jestli to takhle půjde dál. Nechtěl bys ses někdy domluvit s Agraelem a dát Dua? Je mi to líto, já s Vojtou hrát nemůžu. Prostě máme každý svůj život, máme svoje priority a mezi náma je takový jiskrný a nebezpečný vztah. Že se bojím, že by to mohlo evokovat v něco, co by nebylo pro nikoho z nás z dlouhodobého hlediska a naše okolí snesitelný, protože si myslím, že by to mohlo zažehnout lásku v našem nitru a je to prostě nebezpečný, no. Raději se vyhýbáme jeden druhýmu. Vojta je v bronzu. Haha, tak to s ním ani hrát nemůžu. Málo. Jak se vlastně dneska máš? Vy jste se mě zeptali, jak se mám, to je od vás milé. Na hovno, vole, prohráváme jednu za druhou. A teď jsme vyhráli vlastně, tak jo, tak dobře. Vždy se rozpláču, když slyším o nenaplněné zakázané lásce. Je to přesně tak. Vztah můj a Vojty je něco jako... Připomíná to trošku Romeo a Julii. Až na to, že jsme spíš dva Romeové. Hey buddy, I think you got the wrong door. The leather club's two blocks down. Fuck you. Však ty už máš svého Romana. No jo, jenomže tohle není Roman pro muže. Tohle je Roman pro ženy. Tak, bude mít o to větší nákup, 28 na 14, pro něj nepredikuje nic dobrýho a mě rekanu Vejva. Takže, prosím pěkně, tady Dark Seal, tady Bota, tady Control Varda a jsme ready. Co a tutoriále? No. I don't think so. Kurva, já jsem si myslel, že je to můj jungler, který mi přišel zapušovat. Můj jungler byl na Raptor Campech, jak to, že je tady ta Elise dřív, teď já jsem mohl hnedka flashnout, ty vole. Já jsem nedával pozor, já myslel, že je to můj lesník. Enemy lesník byl tady, můj byl tady a jeho přiběhl první, zatímco můj sfarmil Wolf Camp. Mein Gott, kluku, ty jsi mě prodal. A já jsem slepej navíc. Přitom ty seš Lee Sin, ty můžeš být slepej, dobře, tak nic, beru zpátky. To jsi na Vardě, ty vole. Čau. Fakt. Nekecám. Jo, se všiml. Okej, ale Dianu to nezajímá, že stojím na Vardě. Se mě dát ignite defenzivní na movement speed. Hrozně greedím. A tak mě se nechce hrát moc defenzivně, jenom kvůli tomu, že mají napíděnýho junglera. Už zase. Dneska doslova, až na tu poslední hru, kde jsme měli toho Gravese, kdybych hrál defenzivně každou hru, kdy mají nafiděnýho junglera, tak hraju 7 her v kuse pod věží prostě jenom. A to vám mrdá, moši. Že bych měl koupit Merkurky? Ano, měl. Že bych měl hrát opatrně? Ano. Že bych si měl koupit další kontrovardu? Ano. Ale já nechci. Já prostě raději znova zabiju tu Dianu a budu doufat, že tam ten lesník nebude, ty vole. Hej, tak rajta. Máme flash. Kdybych to tady vyultil včas, tak jsem z té neměl jak přežít tady. Což je škoda, ale je to tak prostě. Tady jsem byl mrtvej. V moment, kdy jsem nemohl sebrat ten ignite, tak už 100% mě. Jako s tím ignitem dostaneš aspoň movement speed, můžeš zkusit něco udělat a tak všechno. Kdo dává FF? Jo, náš Marksman, okej. Okay. To nemůžu brát ani vážně. Jedem! Kej dál, už to chasevat nebudem, hoši, tohle bude stačit. Pár goldíčků vždycky potěší a mysnutej kanonek navrch po takové akci samozřejmě, musí být.
Vidíme si další pick a musíme hrát okolo Barona. Máme tu Voidu a rozestavíme Horizon Focus, který teďka není moc dobrý nákup, ale vzhledem k tomu, že už mám Hextech Alternator, tak se nedá nic dělat v podstatě. A začneme určitě tou Voidou, jako to každopádně. Pak musíme hrát na toho draka. Měla být trefená bublina. Mají draka, aspoň máme ten jeden pick. Jsem posral hrozně já. Teďka ví, že jsem náš největší damage. Takže udělají všechno pro to, aby mě zastavili a zabili. Potřebuji tím pádem bojovat s bezpečí, což znamená control wardy. A ideálně mít flash, bez flashe jsem fakt napadnutelný. A tím, že nekupuju ani zonu, si kopíruju build tady. Ti jedu podle jednoho moba fireu, koukám. Nemá cenu podle mě kupovat tu. OK, máme aspoň jeden pick. Si jdu rychle na nákup, já ten mage eye teďka stavět nemůžu, to je hrozně risky. Když na druhou stranu zase ty vole... Já nemám klobouk ještě ani. To rozestavím takhle. To šance na to, že teďka umřu, když nemám flash, je hrozně velká. Wise? On má perma slow, no, jsem šel moc. Moc agresiv. GG's. To nepotáháme. Máme topa bot, no. To Soraka se snaží, ale ten je zrýle úplně useless a to player je pídící mašinka, že hrajeme tak trochu ve dvou. Ve dva a půl, Soraka jak za půl hráče, protože je to jenom Soraka. Tam má hodně omezený možnosti. Když teďka už v tom lateu teda healuje jak divá, ale my nemáme damage. A jsem zbytečně riskoval, ale oni by jste jenom finishli hru, takže to je jedno. Tím, že mají Shenna, mají jak bránit toho Kuzmava, tak když si ho systém moc nevybereš. Dabberry, dobrý večer. Já se mám fantasticky. Na Ezreal jako nemá těžký to poukování. No nic, končám, spát vole. No a nezapomeň napsat nějaký pěkný komentář a honit zvoneček, aby ti další videa ze série neunikly. O můj bože, děkuju moc. Čau. Show.